Můžeme si připomenout tedy zpětně tu historii, že tedy Ukrajina vlastně vznikla poprvé reálně v rámci Ruské sovětské federativní socialistické republiky. V té době tam byly dva takové pokusy, což bylo vláda Skoropadského a vláda Petliury, kteří jsou svým způsobem označováni jako ukrajinští patrioti, ovšem realita je taková, že oba v podstatě to byli slouhové buď Německa nebo Rakouska a Ukrajina byla surově drancována a Ukrajinci zneužíváni jako otroci. To je nepopiratelný fakt. Nakonec vlastně hlad na Ukrajině, což bylo něco dříve neslýchaného, poprvé začal tím, že Ukrajina byla doslova vydrancovaná německou a rakouskou armádou. Můžeme se potom bavit o tom hladomoru v době stalinské vlády. To je realita, skutečně ten hladomor byl, ale nebyla to podle mého názoru jenom specialita Ukrajinské republiky, totéž jsme viděli v Kazachstánu historicky, totéž bylo v Povolží, hromadně umírali děti i v Moskvě. S velkou pravděpodobností to nebyl teda jenom nenávistný počin ze strany Stalina, konkrétně vůči Ukrajincům, ať už je teda měl rád nebo ne, připomenul bych, že i kolem něj se pohybovali různí Ukrajinci a tak dále. Ale důležité je, že proč vznikl vlastně ten hladomor. O tom se nikde nemluví. Stále se omílá, že ho zavinil Stalin ve své nenávisti k Ukrajincům. Těžko posoudit. Nikde není zaznamenáno, že by Stalin mluvil proti Ukrajincům. Nakonec i v době jeho vlády byla Ukrajina vlastně po Rusku druhým nejdůležitějším státem tehdejšího Sovětského svazu. Měla vlastní vládu, vlastní ministry, měla dokonce i vlastního ministra obrany mimochodem. Je zajímavé, že v době toho hladomoru měla Ukrajina největší podíl potravin na hlavu v celém tehdejším tedy Sovětském svazu. A hladomor tedy byl zaviněn vlastně 3 faktory. Za prvé tím, že část potravin byla rozkradena. Za druhé tím, že docházelo k brutálním rekvizicím potravin tehdejší teda ruskou sovětskou armádou. No ale za třetí ještě je tady další věc. Tam byla vlastně, ty rekvizice byly na základě toho, že někteří zemědělci se bouřili právě proti tomu, že by měli odevzdávat část své produkce ve prospěch státu. Situace je daná tím, že se z těchto potravin se živily průmyslové oblasti, to je první věc, které zase těm zemědělcům dodávalo různý materiál, počínaje pluhy a nádobím do domácnosti. A za druhé tam byl poměrně zásadní problém, že Rusko splácelo technologické komplexy, tedy hlavně továrny, které objednala tehdejší vláda, a ty dlouhodobě splácelo zlatem a různými cenostmi. Jenomže Britové v době, kdy tedy vznikla nebo přesně řečeno před dobou, kdy vznikl ten hladomor, odmítli přijímat platby ve zlatě a vynutili si platby obilím. No a to znamená, že Rusko, pokud nechtělo nebo teda Sovětský svaz, tedy přesně řečeno, pokud nechtěl ztratit ty zakázky, tak musel vyvážet obilí. No a díky tomu došlo k tomu drancování. To byl první problém. A další problém byl, jak jsem uváděl, teda konflikt těch zemědělců, kteří nechtěli se stát členem kolchozu. Ono se dneska o tom kolchoznictví mluví jako v něčem vražedném. Já bych upozornil jednu věc. Kolchoz je vlastně zemědělské družstvo. Zemědělská družstva se v civilizovanějších zemích vyskytovala už v 19. století. Třeba i v Rakousku-Uhersku byla různá družstva, nejenom zemědělská, výrobní a tak dále, takže to není žádný nesmysl vymyslený bolševiky. To je poměrně funkční záležitost a v podstatě se to dá označit jako malá akciová společnost, kde má každý člen podíly a je placen za svoji práci. Asi nejvyšší úrovně to dosáhlo v Izraeli, kde se teda tato družstva jmenovala kibuc. To je jenom jako pro informaci, proti čemu se ti zemědělci bouřili. Oni se bouřili vlastně proti mechanizaci a systémovosti a chtěli stále orat někde s jednou kravkou a dřevěným pluhem.
Takže ten odpor byl v zásadě nesmyslný, nemělo to hlavu a patu a musíme si položit otázku, proč a kdo je vlastně poštval proti modernějšímu systému. Ani dneska, když se podíváme, jak funguje zemědělství, no tak buď jsou to velké výrobní podniky, které v podstatě Stalin kopíroval ze Spojených států, což byly vlastně ty sovchozy. To, že to Rusové dokázali spackat, nebo že špatně pěstovali některé produkty tam, kde by je pěstovat neměli, nebo že si neudělali pořádek v odvozu, řekněme, výsledných produktů, to je věc druhá, ale myšlenka byla v zásadě správná. Vlastně jak Lenin, tak Trocký, tak Stalin prosazovali systém, který kopírovali ze Spojených států. Rozdíl byl vlastně akorát v tom, komu co patřilo. Ale každopádně tedy ten hladomor byl na Ukrajině, byl v Kazachstánu, byl i v Povolží, ale byl zaviněn, jak jsem již uvedl, tedy mimo jiné a z velké části tím, že Britové odmítli přijímat platby ve zlatě. Takže mluvili se o tom, že Stalin chtěl obzvláště a speciálně vraždit Ukrajince, tak se obávám, že to asi cílem nebylo, ale bylo to bohužel výsledkem tehdejší politiky. Že Ukrajinci možná měli největší lidské ztráty z hlediska toho hladomoru. No, ten se samozřejmě dneska politicky využívá. No a když se podíváme ovšem na vývoj na Ukrajině, tak tam byla velká industrializace následně. I za to obilí, za které tedy trpěli Ukrajinci a umírali.